Takže k mikrofonu jsme pozvali pana Hrušku, trenéra Libuše, a poprosíme ho o krátké zhodnocení zápasu, ve kterém na Kopaně jeho tým prohrál dneska 3-1. Myslím, že jsme měli velmi slušný vstup do zápasu. Prvních 20 minut jsme si tam vytvořili nějaký golové šance, dvě nebo tři. Myslím, že kdyby se aspoň jedna z nich proměnila, tak by to možná vypadalo jinak. Pak jsme teda vlastní chybou, když jsme soupeři přihráli před vlastní 16. balón, tak jsme inkasovali, jinak si myslím, že nebo troufám si říct, že jsme byli určitě vyrovnaným soupeřem domácím, i když v opadu v čelo tabulky, ale na můj vkus to možná, utkání to bylo určitě slušný úrovně, ale možná zbytečně chvilkama hektický nebo zbytečně nervózní. Vy jste zmiňoval chybu před prvním gólem, to udělal Venca Hrdlička, pokud se nepletu, omlouvám se. Jsem mu vynadal, šéf klubu, vynadal jste mu potom v poločase? Tak možná vynadal, možná to byl můj poslední zápas tím pádem, ale to už je jedno, on to bere, zase tam mě nedorozumění, že se mu tam nenabíjali vedle, ale říkám, jsou to zbyteční ztráty a tam stačí potom zavolat, že záda a tak dále, nevěděl o soupeři. A takhle říkám, že takovýhle chyb, potom ve fotbale se dělají chyby, že jo, teď jde o to, že nedělat ty velké chyby a bohužel tohle byla jedna z těch větších a domácí to dokázali proměnit a pak ten zápas je proto vyvíjel. Řada diváků koukala ten zápas a říkala, jak je možný ta Libuš je v tabulce takhle dole, protože to už to skutečně je dneska tak bylo složení tady prošpikovaný dobrýma fotbalistama a tak jakoby to umístění v tabulce určitě nemůže odpovídat tomu, co dneska máte v kádru. No, co máme v kádru, on se teď pomalu začíná vracet, ale hlavně jsme tam měli tři čtvrtě té podzimní sezóny, jsme měli strašně hluchých, že ty hráči opravdu chyběli a že to nebyly jednoduché zranění a že prostě ty hráči nebyli. No. A když už teda někdo zase měl nějaké pracovní povinnosti, tak jsme to vždycky lepili zápas od zápasu a nehráli jsme jedinkrát nějak v podobné sestavě a je to určitě znát. No. Kdyby jsme byli v takovémhle složení, tak si myslím, že těch bodíků bylo víc, ale i tak jsme nějaký bodíky, zhráli jsme i pár slušnějších zápasů, ale bohužel potřebujeme proměňovat golové šance, v každý zápas je vytvoříme, víc třeba dneska, že jo? Ale bohužel to proměňování, to je taková nějaká naše bolest a pak ten zápas samozřejmě podle toho taky vypadá. No. Tam bylo zastavuje 1-1, ten zápas byl vyrovnaný, se převalo hluku lepší, Kopaň a hluku lepší, Libuš tam zastavuje 1-1, co chybělo k tomu, aby třeba vy zrovna jste ten zápas překulili na svoji stranu? Dal to Tomáš Pešír, potom ten gól na 2-1 a potom už ten zápas směřoval k vítězství domácích. Co chybělo obligátní je trochu štěstíčka, že jo, můžeme říkat, že nebylo štěstí, že fouknul vítr a že bylo křivý hřiště, ale samozřejmě to o nějakých taky dovednostech a o nějakým takovým dostat se do té pohody a je to škoda, protože po tom minulém zápase, když jsme teda nějak něco uhráli s Vršovicema, tak si myslím, že i tady se dalo bodovat a bohužel jsme neproměnili, tak to prostě bývá ve fotbale. Hruška, děkujeme a držím palce do poslední kola a do jarní části. Já vám děkuju taky, ať se vám daří. Šéf klubu, Václave, dneska na Kopaně porážka 1-3. Krátce, jak jste to viděl? Měli jste na lepší výsledek? Já si myslím, že určitě. Jsem samozřejmě zklamaný. Vývoj, kdyby jsme proměnili šance na začátku, myslím si, že jsme odehráli, jsme tady slušný zápas. Já bych to viděl jako remízový zápas, ale bohužel soupeř byl důraznější a rozhodlo se v 16, kde samozřejmě byl důraznější a proměnil tři šance, dal tři góly a jenom jednu. My jsme se bavili, že tohoto mužstvo dneska hrálo tady, tak určitě prostě to není na to umístění, co máte dneska v tabulce. Jo, tak samozřejmě bohužel trošku nás trápili celý podzim zranění, pořád 3 až 4 zranění základní sestavy, takže je složitý, to by Sparta si stěžovala, tak trošku jsme na to dojeli a samozřejmě chybí nám trošičku ještě i koncový hráč, rychlostní typ, který by uměl dát góla, no. By se trošku rozpadla ta enkláva Hrdlíčků tam, Marej ti odešel hrát za Březinec, pokud se nepletu. Není ti líto, že nemůžete hrát všichni tři pohromadě? Tak určitě mi to líto, ale Michal potom těžkým zraněním kolena, tak se šel rozehrát do A3, jednak to má kousek od baráku, více jenom 100 metrů, takže jsme ho tam pustili a byl jsem se asi dvakrát podívat a samozřejmě se to šetří to koleno a je to samozřejmě trošičku přece jenom jiná úroveň než tady ten přebor, přece jenom proti tomu je ten přebor zatím jízda. Ty jsi jeden z nejstarší hráč soutěže, jeden z nejstarších, budem říkat. Stále je to obdivuhodný, jako že nastupuješ a že pořád ještě stíháš tam rozdávat spoustu věcí. Jsi nezmar, jak ještě dlouho budeš na tom place se ukazovat? No tak zaplať pánbu, konečně mám po letech trápení s achilovkama, tak mám takový dobrý období, kdy mám docela dobrý nohy a baví mě to, zubnul jsem pár kilo a trochu se udržuju, že chodíme s klukama dokrát se zatrénovat a baví mě to, tím jak byli zranění, tak jsem vlastně naskočil
a čekají samozřejmě zápasy znát a lepší se mi samozřejmě i herní kondice a tak baví mě to, jsem rád a samozřejmě jsem takový Janek, jsem blázen, ale chci vyhrávat. A to obdivuju, protože já jsem, když mi bylo 18 možná, nebo mladý kluk, kde jsem dostal za úkol hlídat pana Hrdličku v Roudnici osobně. Já už dávno nehraju a ty stále nastupuješ, takže to klobouk dolů a my ti přejeme, aby ti ten elán a forma vydržela samozřejmě a ještě si rozdal spoustu dobrých balonů a trestňáčků a přeboru. Díky moc a kopaně přeju, ať vyhrajete soutěž. Máte dobrý mužstvo. Děkujeme.